Dobrý den, jmenuji se Martin Kubík a vítám vás v Kostelci u Křížku, kde mám pro vás aktuální v nabídce stanový dům přes 300 metrů čtverečních užitné plochy a pozemku 1350 metrů čtverečních. Pojďme se na ní společně podívat. Dámy a pánové, a můžete se zeptat, jelikož máme sklep a ten musíte vidět. Obrovskou výhodou tohoto domu je, že si v horním patře můžete dveře, podlahy a koupelny dodělat dle vlastních představ a dle toho, co vám vyhovuje. A může to vypadat třeba takto. Bydlení v Kostelci u Křížku má své kouzlo. Přejete se sami přesvědčit, jaké okolí domu. Je tady sportovní centrum, pěší dostupnosti lesy, rybník a hlavně klid. Těším se na vás.